Přátelé, vítám vás u třetí lekce vyučování, který jsem nazval sebekontrola. Přátelé, pojďme vydat tento čas našemu pánu. Nebeský Otče, my ti děkujeme za to, že ty k nám mluvíš skrze tvé slovo. My ti děkujeme, že ty nás vyučuješ skrze Boží slovo. Dotkni se nás, Duchu Svatý, mluv k nám. Občerstvi nás. Duchu Svatý, my se modlíme, aby si nám v tomto čase ukázal, co máme vidět? Otevři naše duchovní oči a uši, abychom viděli a slyšeli, co máme vidět a slyšet v tomto čase. To je naše modlitba. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže přátelé, na konci té druhé lekce jsem mluvil o tom, že pro každého křesťana vyvstává otázka ohledně sebekontroly. Pokud je sebekontrola tak důležitá, a pokud může být naučená, samozřejmě, že je důležitá, je extrémně důležitá, tak potom jak mohu usilovat o sebekontrolu jako křesťan? Jakým způsobem o ní usilovat? Jaké úsilí mám vyvinout? Začnu asi takto, přátelé. My potřebujeme najít zdroj, který není v nás. Potřebuješ najít zdroj, který není v tobě. Profesor Michel mluví o umění rozptýlení a distancování. Děti, s kterým se podaří odmítnout pokušení sladkosti a předstírají, že to je něco nechutného, něco, co se nedá jíst, jako třeba kus skály nebo kus dřeva, místo, aby se upřímně dívali na sladkost, tak ji promění v něco neatraktivního. Pokud jsi schopen změnit to, jak o tom přemýšlíš, tak se změní i to, jak se ohledně toho cítíš. Boží slovo nás samozřejmě směřuje dále, než jen k odmítnutí zdroje pokušení. Zdroj opravdové moci, který není v nás samotných, do kterého se můžeme ponořit, nespočívá pouze v naší schopnosti jednat s našima slabostma. Poslouchejte dobře, přátelé. Klíč k umění sebekontroly není uvnitř v nás samotných, ale je v Bohu samotném, který nám dal své slovo. Klíč je v Bohu. Klíč je v moci Ducha Svatého. Klíč je v Pánu Ježíši Kristu a v jeho milosti. Já jsem vlastně četl na začátku apoštolovo Pavlovo vyznání, kdy tam vlastně popisuje, že teprve když Pán Ježíš přišel, když se setkal s mocí Ducha Svatého, byl schopný umrtvovat ty skutky těla. Takže ten zdroj té pomoci, ten zdroj té moci je v Bohu samotném. Klíč je v Bohu, který poslal svého syna Ježíše, a později po Ježíšovo na nebe vstoupení poslal Ducha Svatého. Boží slovo nás povzbuzuje ke změně myšlení. Boží slovo nás povzbuzuje k obnovení našeho myšlení. Víte co, jsou mnozí lidé uvnitř církve, jsou tam někteří 20 let, 30 let, 15 let a oni vydali svůj život Kristu. Jejich duše je vykoupená, ale jejich myšlení možná není obnovené. Protože možná jim nikdo neřekl, že mají změnit své myšlení. Mají změnit způsob toho, jak myslí o Bohu a o sobě a o lidech. Takže se pořád chovají stejně, mají neproměněné myšlení. Takže my potřebujeme změnit naše myšlení. Jsem tady četl, že pokud jsme schopni změnit to, jak přemýšlíme, tak se změní i to, jak se cítíme ohledně našeho života, ohledně různých reakcí. Pojďme teďka do Římanům 12, 1 až 2. Pro Boží milosrdenství vás vyzývám, bratři, abyste vydávali své životy Bohu jako živou, svatou a příjemnou oběť. To bude vaše pravá bohoslužba. Nenechte se formovat tímto světem, raději se nechte proměňovat obnovou své mysli, abyste dokázali poznat, co je Boží vůle, co je dobré, náležité a dokonalé. Takže tady nám apoštol Pavel říká v Římanech, on nás doslova vyzývá, on říká, pro milosrdenství Boží já vás vyzývám,
Sourozenci v Kristu, bratři a sestry, vydejte svůj život Bohu. Vydejte svůj život Bohu, vše, co máte, vydejte Bohu. Vydejte Bohu pod jeho kontrolu každou oblast vašeho života. Vydejte mu svůj život jako svatou a příjemnou oběť. A pak tedy říká, a to je ta pravá bohoslužba. Možná mnozí z vás máte otázky, jak by vlastně křesťanská bohoslužba měla vypadat. Tady máme odpověď, přátelé. Ta opravdová pravá křesťanská bohoslužba není o světelných efektech a o velkých pódiích a o velkých davech křesťanů a o kravatách a oblecích a o velké show. Ta opravdová bohoslužba, o které tady apoštol Pavel mluví, je taková, když vydáme svůj život Bohu jako živou a svatou oběť. A pak tady pokračuje, nenechte se formovat tímto světem. Nepřemýšlejte stejně jako tento svět, jako lidé v tomto světě. Nebuďte v jednom proudu. Nedělejte všechno, co dělají ti lidé. Nekopírujte ty lidi. Jako třeba dneska my vidíme, celý svět je ovládaný strachem. A my vidíme, že mnoho těch, kteří jsou uvnitř církve, jsou také ovládáni strachem. Že vlastně oni plynou v tom proudu stejném, ve kterém je svět. Že vlastně oni se nechali formovat své myšlení tímto světem, protože jak jsem řekl, nikdo jim neřekl, že mají změnit své myšlení, že mají proměnit své myšlení, že mají obnovit své myšlení. Víte co, náboženští lidé tomu to vůbec nerozumí. Náboženští lidé se pořád chovají stejně jako svět. Proto vidíme tak obrovskou invazi světa uvnitř církve. Oni si vlastně přinesli svět do církve, a protože neobnovili svoje myšlení, jejich myšlení pořád je formováno tímto světem, tak vlastně oni se chovají stejně jako lidé ve světě a mnohdy hůře. Takže máme proměnit své myšlení obnovou své mysli, máme obnovit naše myšlení. Bůh touží potom, aby jsme změnili způsob našeho myšlení. Máme převzít kontrolu nad naším myšlením a naplnit naši mysl Božím slovem. Naplnit naše srdce Božím slovem. Naplnit naše ústa Božím slovem. Naplnit naše modlitby Božím slovem. Naplnit naše mluvení Božím slovem. Naplnit naše vztahy s druhýma lidma Božím slovem. A ne myšlením tohoto světa. Nemáme se chovat, jak se chová tento svět. Že vidíte, Boží slovo nás velmi razantně a hluboce vyzývá, abychom změnili svoje myšlení. Další taková kapitola, kterou tady mám, nazval jsem ji dar a povinnost. Opravdová sebekontrola je dar z hůry. Je dar Boží, je to dar od Boha samotného. Tento dar je dílem Ducha Svatého, který pracuje v nás a skrze nás. Potřebujeme si být plně vědomi toho, že dar sebekontroly může být plně ovládnut pouze, pokud ho přijmeme od Boha samotného. Takže ten dar sebekontroly můžeme v plnosti ovládnout, když ho přijmeme od Boha, ten dar. Jsem řekl, že to je dar Ducha Svatého, sebekontrola. Je důležité umět se poddat pod mocnou ruku Boží a nebát se plně předat Bohu kontrolu nad naším životem. Pane, tady jsem, vydávám ti každou oblast mého života. Vydávám ti moje myšlení, moje mluvení, moje emoce. Duchu Svatý, odteď ke mně mluv. Pokud je něco, co potřebuji změnit, zjev mi to, Duchu Svatý, a usvědč mě, pokud v nějaké z té oblasti nemám kontrolu a hřeším v té oblasti. To je to, co znamená dát svůj život pod mocnou ruku Boží. V okamžiku, kdy jsme plně vydáni do Božích rukou, Duch Svatý v nás může plně začít své dílo a vše, co se bude v našem životě dít, bude dávat slávu jemu. Jemu. My žijeme proto, aby jsme dávali slávu Bohu. My nemáme žít proto, aby jsme dávali slávu sobě nebo nějakému kazateli, nějakému člověku. Žádný člověk by neměl se vůbec ani přiblížit k tomu, aby měl tu slávu, která náleží Bohu.
Takže v tom okamžiku, kdy jsme se plně vydali do Božích rukou, Duch Svatý v nás může plně začít své dílo a vše, co se bude v našem životě dít, bude dávat slávu Bohu samotnému. Místo toho, aby to oslavovalo sílu vůle člověka. Na jednu stranu je nám zaslíben dar sebekontroly, ale na druhou stranu se musíme naučit ho přijmout, ten dar. Potřebujeme se naučit přijmout ten dar sebekontroly. Dar sebekontroly je dar, který nepřijímáme pasivně, ale naopak ho máme přijmout aktivně. My nejsme zdroj, ale ve stejný okamžik my jsme ti, kteří tento dar přijímají. Jak ho přijímáme? Přijímáme ho skrze intimní vztah s Bohem. Lidé, kteří nejsou naplněni Duchem Svatým, kteří nechodí v Duchu Svatém, kteří nemají intimní vztah s Bohem, nejsou schopni produkovat ovoce Ducha Svatého. Nejsou schopni produkovat ovoce, které Bůh očekává od nás. Proto náboženští lidé nemají žádnou kontrolu nad svým životem, nad svým mluvením, myšlením, nad svým chováním, ale my, kteří jsme vedeni Duchem Božím, my potřebujeme přijmout to ovoce Ducha Svatého, sebekontrolu. Takže otevřeme tento dar a učme se s ním žít, přátelé. Přijmutí milosti k použití daru sebekontroly znamená to, že jsme ochotni se plně vydat tomu, aby skrze nás a v nás tento dar pracoval. My potřebujeme se otevřít tomu, aby tento dar pracoval v našich životech. Víte co, Izraelcům byla zaslíbena jejich země, ale museli si vybojovat město za městem. Stejně tak i nám je zaslíben dar sebekontroly, ale ve stejný okamžik potřebujeme v tomto daru aktivně proudit a žít. Mnoho křesťanů si myslí, že dosáhli života sebekontroly. Mnozí se naučili říkat ne různým věcem, ale otázka je, komu je za to dána sláva. Oslavuje to Boha anebo člověka? Oslavuje tu sílu vůle člověka nebo to oslavuje Boha? Křesťan by měl vždy toužit potom, aby za vše, co se děje v jeho životě, byla dána sláva Ježíši Kristu samotnému. Sláva patří Ježíši a nikomu jinému. Učíme se operovat v kontrole nás samotných v moci jeho milosti. Učíme se říkat ne, ale přátelé, to samo o sobě nestačí. Potřebujeme být ochotni přiznat si naši vlastní nedostatečnost a prázdnotu v tom, když se snažíme žít život jen ze své vlastní síly. My nemůžeme žít jen ze své vlastní síly, my potřebujeme Boží pomoc, my potřebujeme Boží milost. Takže ze vším, přátelé, utíkáme v modlitbě k Pánu Ježíši a voláme k němu o pomoc. Jemu jsme vykazatelní a v něm jsme schopni plánovat strategie k překonání čehokoliv, s čím jednáme v našem životě. Proto je důležité, přátelé, abychom důvěřovali ve víře Božím zaslíbením k tomu, že Bůh sám nám dává sílu ke každému dobrému skutku. 2. Korinským 9.8. Bůh je schopen rozhojnit k vám veškerou milost, abyste vždycky a ve všem měli veškerý dostatek a mohli se štědře účastnit každého dobrého díla. Filipským 4.19 dodává, můj Bůh pak podle svého bohatství slavně naplní i každou vaši potřebu v Kristu Ježíši. Přátelé, učme se jednat ve víře a v důvěře v to, že Bůh bude pracovat v nás a skrze nás. Bůh chce pracovat v nás a skrze nás. Nejdříve Bůh změní mě, nejdříve Bůh jedná ve mně a potom jedná skrze mě. To je ten princip, který Bůh chce, abychom následovali. Filipským 2, 12-13. Proto moje milovaní, jako jste byli vždycky poslušní, když jsem byl s vámi, buďte mnohem spíše poslušní i teď. Když jsem pryč, s posvátnou úctou uvádějte svou spásu ve skutek. Uvádějte svou spásu ve skutek. Ať je vidět, že jste teda opravdu spasení, bratři.
Bůh sám totiž ve vás působí, abyste nejen chtěli, ale i dělali, co se mu líbí. Bůh v nás způsobuje to chtění i činění. Duch Boží v nás povede do těch správných věcí, ale nám dá vítězství v těch oblastech, kde potřebujeme vítězství. Nikdy nezapomeňme vzdát Bohu díky za každou pomoc nám danou skrze moc Ducha Svatého, který nás vede v našem životě směrem k větší a větší sebekontrole. Duch Svatý je ten, kdo nás vede do sebekontroly. Duch Svatý nám pomáhá. Duch Svatý nám pomáhá v našich slabostech. Duch Svatý nám dává sílu, takže potřebujeme chodit v Duchu Svatém. Apoštol Pavel říká, já se modlím v Duchu Svatém a když se modlím v Duchu Svatém, můj duchovní člověk je posilován. Můj duchovní člověk je v takové té pomyslné duchovní posilovně a posiluje, když se modlím a moje svaly duchovní jsou větší a větší. Takže my můžeme překonat naše slabosti v Duchu Svatém, přátelé. V plnosti Ducha Svatého. Kristus chce být ten, kdo kontroluje naše životy. Opravdová svoboda je v tom, když se poddáme pod plnou kontrolu Pána Ježíše Krista. Potřebujeme si být plně vědomi toho, že naše učení se sebekontroly je o tom být poddaný pod kontrolu Pána Ježíše Krista. Vše nás směřuje do života vedeného láskou Kristovou. Kristus miluje každého člověka a pak my v Kristu milujeme lidi, kteří jsou v našich životech. My chodíme v Kristově lásce. 2. Korinským 5.14. Kristova láska nás zavazuje. Jsme totiž přesvědčeni, že jeden zemřel za všechny a tak zemřeli všichni. Takže Kristova láska nás zavazuje. Máme chodit v Kristově lásce. Bůh je suverénní a není nic, co by mu nebylo poddáno. Vše je poddáno pod Boží autoritu. Proto i my se potřebujeme plně podat pod jeho kontrolu a autoritu. Židům 2.8. K jeho nohám jsi složil vše, myšleno ke Kristovým nohám. Když tedy vše položil do jeho moci, nezbylo nic, co by mu nepoddal. Nezbylo nic, co by nebylo podáno pod Kristovy nohy. Takže i my a naše životy a všechno, co máme, má být totálně poddáno pod autoritu Kristovu. Teď ovšem ještě nevidíme, že by vše bylo v jeho moci. Že Židům 2.8 říká, že všechno je poddáno pod autoritu Kristovu. Máme i my být totálně poddáni pod autoritu Kristovu. Když se totálně podáme pod kontrolu Pána Ježíše, v ten okamžik už se nemusíme snažit ve své vlastní síle o to, abychom chodili v sebekontrole. Naši sílu nacházíme v jeho síle. Naši sílu nacházíme v jeho síle. V osobě Pána Ježíše samotného nacházíme sílu k tomu, abychom měli kontrolu nad naším životem, aby Pán převzal kontrolu nad naším životem. Boží milost nám byla zjevena. Boží milost nás trénuje. Nejen k tomu, abychom se zřekli bezbožnosti a světských vášní. Boží milost nám především pomáhá k životu v sebekontrole, tak, abychom mohli žít zbožně v tomto věku. Abychom věrně došli ke konci našeho běhu, než se pro nás vrátí Pán Ježíš ve vytržení. Titus 2. kapitola 11 až 15. Boží spásná milost se totiž zjevila všem lidem. Učí nás, abychom se zřekli bezbožnosti a světských žádostí a žili na tomto světě rozvážně. Zase rozvážnost, sebekontrola. Abychom měli sebekontrolu v tomto světě. Abychom žili v sebekontrole, abychom žili spravedlivě a zbožně. V očekávání té požehnané naděje. Požehnaná naděje, to je vytržení, přátelé. Slavného příchodu našeho velikého Boha a spasitele Ježíše Krista. On dal sám sebe za nás, aby nás vykoupil z veškeré nepravosti a očistil si pro sebe zvláštní lid, horlivý konat dobro. Toto uč, povzbuzuj
a napomínej s veškerým důrazem. Nikdo ať tebou nepohrdá. Všimněte si, že to je zakončeno tím, že on tady říká, ať toto je učeno a tímto jsou lidé povzbuzováni a také napomínání. Přátelé, slovo napomenutí není velmi populární v dnešní době, ale je to biblické slovo a je to něco, čeho máme se dopouštět jako kazatele. Máme povzbuzovat, máme vyučovat a máme napomínat. Ale skrze Boží slovo, v Boží lásce. A co on tady vlastně říká? On tady říká, že v tomto světě máme žít v sebekontrole a v očekávání vytržení, v očekávání požehnané naděje. Titus 2, 11 až 15. Křesťanská sebekontrola není ve své konečné fázi o tom, abychom přinesli naše tělesné vášně pod naši vlastní kontrolu. Náš život má být především poddán pod kontrolu Pána Ježíše skrze moc Ducha Svatého. Jelikož sebekontrola je dar, který v nás a skrze nás pracuje, skrze Ducha Svatého, křesťané by měli být lidé, kteří na celém světě mají největší naději v tom, že mohou zažít opravdovou sebekontrolu. Nezapomeňme, že Pán Ježíš, který v nás přebývá, skrze Ducha Svatého vyprodukoval skutek největší sebekontroly, kterou kdy někdo vyprodukoval v tomto světě. Já to přečtu ještě jednou. Nezapomeňme, že Pán Ježíš, který v nás přebývá skrze Ducha Svatého, vyprodukoval skutek největší sebekontroly, kterou kdy někdo vyprodukoval v tomto světě. Křesťané jsou jediní lidé na celé planetě, kteří mají možnost zažít do hloubky opravdovou sebekontrolu. Ježíš je náš vzor. Ježíš je vzor pro všechny křesťany, je vzor totální sebekontroly. Celý život Pána Ježíše byl bez hříchu a v ústech neměl žádnou lest. To je vlastně totální sebekontrola v mluvení. Židům 4.15 nemáme ovšem velekněze, neschopného cítit s našimi slabostmi, ale takového, který byl v každém ohledu zkoušen jako my, avšak zůstal bez hříchu. Pan Ježíš zůstal bez hříchu. Dneska různá heretická kacířská hnutí v křesťanství říkají, že Pán Ježíš přišel jako hříšný člověk a musel činit pokání. To je takový nebiblický žvást a nezmysl. My tady vidíme, že Kristus je ten jediný, kdo byl bez hříchu. 1. Petr 2.22, on se nikdy nedopustil hříchu a v ústech neměl žádnou lest. Takže znovu, komu budeš naslouchat? Nějakému falešnému učení, které se infiltrovalo do Božího lidu, které říká, že Kristus musel činit pokání, protože byl hříšný člověk. A nebo tady uvěříme 1. Petr 2.22, kdy se říká o Ježíši, on se nikdy nedopustil hříchu. Že vidíte, přátelé, Kristus se nikdy nedopustil hříchu. Co to znamená? Že Kristus měl totální sebekontrolu nad svým životem v tomto světě. Toto je úžasný příklad, který máme v Ježíši Kristu. Ježíš měl totální kontrolu nad každou oblastí svého života. On je ten jediný, kdo měl tu totální, stoprocentní kontrolu. Kristus zůstal věrný svému poslání, dokonce i když v Getsemanské zahradě při modlitbě potil krev. Lukáš 22, 44. Ve smrtelném zápasu se tedy modlil ještě vroucněji a jeho pot stékal na zem jako krůpěje krve. Takže přátelé, dokonce i když Pán Ježíš v té intenzivní, obrovské duchovní válce potil krev, přesto zůstal věrný, přesto si udržel totální, stoprocentní kontrolu nad tou situací, nad svým posláním a neuhnul z něj ani opít. Takže Kristus je nám příkladem totální sebekontroly. Kristus mohl povolat legie andělů, aby mu pomohli, aby ho zachránili,
aby ho vyvedli z té situace, z toho zatčení, ale místo toho byl poslušný naplnění písma. Matouš 26:53. Ježíš mu řekl, příteli, tak proto si přišel. Mluví k Jidáši. V tom Ježíše obstoupili, vrhli se na něj a zajali ho. Jeden z těch, kdo byli s Ježíšem, náhle vytasil meč, to byl apoštol Petr, rozmáchl se, zasáhl veliknězova sluhu a usekl mu ucho. Ježíš mu ale řekl, vrať svůj meč na místo, všichni, kdo meč berou, mečem padnou. Myslíš, že nemohu požádat svého otce, aby mi hned dal aspoň 12 legií andělů? Jak by se pak ale naplnila písma, že to musí takhle být? Všimněte si, pán Ježíš byl totálně poddaný pod autoritu písem. On byl vydaný, aby učinil Boží vůli, aby naplnil písma. A on z toho neuhnul ani opiť. Totální sebekontrola. On mohl povolat legie andělů. Místo toho byl ochotný trpět. Ježíš měl prostředky k tomu, aby se vzepřel falešnému obvinění, ale místo toho neřekl ani slovo na svoji obhajobu. Matouš 27:12-14. Na žaloby vrchních kněží a starších pak ale vůbec neodpovídal. Neslyšíš, z čeho všeho tě obvinují? Zeptal se ho Pilát. Ježíš ale prokurátorovu velkému překvapení, k jeho velkému překvapení, vůbec na nic neodpovídal. Takže Ježíš mlčel. Ježíš mlčel. Víte, toto mlčení, to, když Ježíš zadržoval, aby cokoliv řekl, to byl skutek té nejhlubší, největší sebekontroly, která kdy byla ukázaná v tomto světě. V tom je obrovská síla, přátelé. Tady máme příklad pána Ježíše. V umění umět se zdržet. V umění neříct, když chci něco říct. Někteří lidé se potřebují naučit mlčet, když by měli mlčet. Ano, máme mluvit, máme komunikovat evangelium, ale místo toho, aby jsme někde někoho zranili, tak radši mlčme. Místo toho, abychom řekli věci, které nedávají život druhým, raději mlčme. Naučme se být zdrženliví v této oblasti. Mít sebekontrolu. Tady vidíme, že máme příklad v Pánu Ježíši Kristu, přátelé. On je nám příkladem. Já se nedívám na žádného člověka. Mě zajímá pán Ježíš Kristus a on je ten, ke kterému já směřuji. Ježíš neodpovídal na posmívání a otázky, a to dokonce ani od světského krále, krále Heroda. Lukáš 23:8-12. Když Herodes uviděl Ježíše, měl velikou radost. Už dávno se s ním toužil setkat. Nebo o něm slyšel hodně a těšil se, že ho uvidí udělat nějaký zázrak. Kladl mu spoustu otázek, ale Ježíš mu vůbec neodpovídal. Stáli tam však vrchní kněží a znalci písma a usilovně ho obviňovali. Pán Ježíš byl obviňovaný, samozřejmě falešně obviňovaný. A tak jim Herodes se svými vojáky pohrdl. Když se mu dost naposmíval, oblékl ho do skvostného roucha a poslal ho zpátky k Pilátovi. Toho dne se Herodes s Pilátem spřátelili, předtím totiž k sobě chovali nenávist. Je zajímavé, v pohrdání k Ježíši, v odsuzování Ježíše, se dokonce ti nepřátelé spojili mezi sebou. Je velmi zajímavé. Dokonce i ti náboženští židé, ti náboženští židovští vůdcové, kteří pohrdali Herodem, najednou přichází k Herodovi a najednou Herod jim je dobrý. Takže tady máme tři skupiny lidí, kteří vlastně vzájemně pohrdali jedni druhými. Ti Herodovo stoupenci, ti helénisté, ti zbožní židé, ti náboženští vůdcové a potom ještě k tomu Římané. A tyto tři skupiny se vlastně sjednotily, aby zabili Ježíše, aby zničili Ježíše. Takže my si musíme v tom pánové vidět, přátelé vidět, bratři a sestry,
že pan Ježíš mlčel celou tu dobu, on mlčel. On nepromluvil ani slovo. To byl akt totální sebekontroly. Když ho uráželi, neodpovídal. Když trpěl, nehrozil zpět. 1. Petr 2, 23, 25. Když ho uráželi, neodpovídal. Když trpěl, nehrozil. Ale ponechával vše tomu, kdo soudí spravedlivě. On sám na svém těle vzal naše hříchy na kříž, abychom zemřeli hříchům a ožili spravedlnosti. Jeho rány vás uzdravily. Byli jste přece jako bloudící ovce, ale teď jste se vrátili k pastýři a strážci svých duší. Pán Ježíš je pastýř a strážce našich duší. Takže on je nám příkladem a my vidíme, že on mlčel. Plivali mu do tváře, a byli ho pěstmi a tloukli ho holemi a on mlčel. Matouš 26, 67. Pak mu začali plivat do tváře a být ho pěstmi. Jiní ho tloukli holemi a říkali, prorokuj nám, Mesiáši, kdo tě udeřil. Takže oni mu plivali do tváře, oni ho byli pěstmi, tloukli holemi a on mlčel, on nepromluvil. Byl krutě bičován, a nakonec byl bolestivě ukřižován, přitom všem mlčel. Matouš 27, 26. Tak jim tedy propustil Barabáše, ale Ježíše nechal zbičovat a vydal ho k ukřižování. V každé těžkosti a pokušení se pán Ježíš naučil poslušnosti skrze utrpení. Židům 5.8. Ačkoliv byl Boží syn, naučil se z toho, co vytrpěl, poslušnosti. Ačkoliv byl Boží syn, všimněte si, on byl Boží syn, ale on na té pozici nelpěl. On se ponížil, on se pokořil, on přišel v těle jako člověk, on trpěl a skrze utrpení, skrze to, co vytrpěl, se naučil poslušnosti. Toto je velká hloubka. Tento verš samotný z Židům 5. kapitoly, verš 8, má obrovskou hloubku v sobě, že Kristus se naučil z toho, co vytrpěl, poslušnosti. Víte, co my někdy, když procházíme utrpením, tak naše tělo křičí a volá. A někdy máme tendence, že si musíme stěžovat a brečet a naříkat a plakat. A tady vidíme, že Boží slovo nám říká, že Kristus, který nám je příkladem, skrze utrpení, kterým prošel, se učil poslušnosti. Takže i my, když procházíme těžkostmi, takže i my, když procházíme testy a utrpením, máme zůstat poslušní, máme se učit poslušnosti. Pan Ježíš mlčel. On mlčel, on byl jako ten němý beránek, který šel na porážku. Vyvrcholení Ježíšovo totální sebekontroly bylo to, že byl poslušný až do bodu smrti. A to dokonce smrti ukřižováním. Filipským 2.8. Ocitl se v těle jako člověk, ponížil se a byl poslušný, a to až k smrti na kříži. Víte, on přišel z nebe, ze slávy nebe, jsem to řekl už předtím, ocitl se v těle jako člověk, ponížil se, byl poslušný a byl poslušný a to až do smrti. My také, přátelé, se máme učit od Pána Ježíše příkladu poslušnosti. Máme se učit skrze utrpení poslušnosti. A teďka já tady řeknu něco, přátelé, co se mě hluboce dotklo. A já věřím, že toto je ta nejhlavnější myšlenka z celého tohoto vyučování. A věřím, že to je klíčové prohlášení k celému tomuto vyučování. Největšího vítězství v dějinách lidstva bylo dosaženo skrze akt totální sebekontroly, kterou pán Ježíš ukázal během svého zatčení, mučení a ukřižování. Největšího vítězství v dějinách lidstva bylo dosaženo skrze akt totální sebekontroly,
kterou Ježíš ukázal během svého zatčení, mučení a ukřižování. Přátelé, pan Ježíš tím, že mlčel, totálně odrovnal satana, totálně odrovnal všechny síly nepřítele. V mlčení pan Ježíš porazil nepřítele. V mlčení pan Ježíš vykoupil hříšníky z hříchu. V mlčení pan Ježíš vydobil vítězství na kříži. Skrze to, že on se uměl zdržet jakékoliv reakce, když na něj plivali, když se mu vysmívali, když ho bili, když proti němu mluvili, když mu říkali, hej, mesiáši, prorokuj, on mlčel. Takže pán Ježíš nám je příkladem, přátelé, totální sebekontroly. Ve skutečnosti v totální sebekontrole, kterou pán Ježíš ukázal, v té vydanosti a poslušnosti tomu svému úkolu, tak my vidíme, že v tom je ta největší síla. Víte, co já jsem se naučil za posledních pár let? Vždycky, když jsem chtěl nějak reagovat, vždycky, když mě někdo napsal nějaký útočný e-mail nebo nějaký útočný komentář, tak jsem vždycky chtěl reagovat. Chtěl jsem se obhajovat. A pán mě naučil mlčet. Pán mě naučil zdrženlivosti. Pán mě naučil, abych to neřešil. Abych odpustil tomu člověku a vydal to jemu a už to neřešil. Už se tím nezabýval. A já jsem si uvědomil, že v tom je tak obrovská moc, v tom je tak obrovská síla, kdy my vlastně se učíme totální sebekontrole v našich reakcích. A my tady vidíme z Božího slova, přátelé, že skrze tento akt totální sebekontroly, kdy pán Ježíš mlčel, kdy se zdržel jakékoliv reakce na tu křivdu, která se mu děla, takže skrze tento samotný akt vlastně on nás zachránil. On nás spasil. On se stal mesiášem. To je úžasné, přátelé. Nebylo to v síle, nebylo to v moci, nebylo to v ničení člověka, nebylo to v boji zpět proti lidem, ale bylo to v totální sebekontrole, aktu mlčení. Kristus je ten, který nás zmocňuje a posiluje k tomu, abychom pro něj mohli žít v tomto světě, abychom mu mohli sloužit. On nám pomáhá a dává sílu překonat všechny nástrahy. 1. Timoteus 1.12. Jsem vděčný tomu, který mě zmocnil Kristu Ježíši, našemu pánu, že mě poctil tou výsadou, abych mu mohl sloužit. My všichni, přátelé, kteří sloužíme našemu Bohu, jsme poctěni obrovskou výsadou, že mu můžeme sloužit. A poslední verš, který s vámi budu sdílet, je s Filipským 4.13. Všechno mohu v Kristu, který mě posiluje. To znamená, že mohu i získat sebekontrolu. Mohu ovládnout to umění sebekontroly v Kristu. V jeho moci, v jeho síle. V moci Ducha Svatého. V Ježíši, přátelé, máme zdroj opravdové a hluboké sebekontroly. Takové, která přesahuje jakoukoliv lidskou snahu. Takže my utíkáme ke Kristu. My se schováváme v Kristu. My čerpáme naši sílu od Krista. On je zdrojem všeho v našem životě. Bez něj my nemáme nic, přátelé. V Ježíši máme zdroj všeho. Máme zdroj opravdové, hluboké sebekontroly. Takové, která přesahuje jakoukoliv lidskou snahu. Já jsem vám četl na začátku dva verše. Z Exodusu 14.14. A já chci ty verše přečíst znovu. Já vnímám, že mám znovu přečíst. A těmito dvoumi verši ukončím i toto vyučování. Exodus 14.14. Bůh bude bojovat za vás a vy budete mlčet. Jozue 6.10. Jozue lidu přikázal, nebudete křičet, nevydáte ani hlásku, nevypustíte z úst ani slovo až do dne, kdy vám řeknu,
Křičte teď, když budete křičet. Takže přátelé, já věřím, že opravdové umění sebekontroly spočívá v tom, když my totálně vydáme svůj život pod autoritu a kontrolu Pána Ježíše Krista. To je to, co potřebujeme udělat. To je proces, kterým potřebujeme procházet a projít. Já jsem vás chtěl tímto vyučováním povzbudit, přátelé. Chtěl jsem otevřeně komunikovat o tomto předmětu, předmětu sebekontroly, protože vnímám, že to je velmi důležitý předmět. Vnímám, že je to důležité, aby jsme o těchto věcech mluvili právě v tomto čase, přátelé. Pojďme se společně modlit na konci tohoto vyučování. Pane, my ti děkujeme za tvoji lásku, za tvoji milost, které se nám dostalo. My přijímáme tvoji lásku. My ti děkujeme, Duchu Svatý, že tvá láska je rozlita v našich srdcích. Já ti děkuji za každého člověka, který prošel tímto vyučováním, všemi těmi třemi lekcemi. A já se modlím za každého člověka, aby si každému dal sílu, aby si každého posilnil. Duchu Svatý, občerství každého člověka právě teď. Se modlím, aby si dal sílu každému bratrovi, každé sestře, aby se ti dokázali totálně poddat, aby dokázali obnovit své myšlení, aby vydali své životy pod tvoji kontrolu, pod tvoji autoritu. Duchu Svatý, modlíme se, nauč nás mluvit, kdy máme mluvit a mlčet, kdy máme mlčet. Nauč nás jednat, kdy máme jednat a naopak být zdrženlivý, když máme být zdrženlivý. My vzdáváme slávu Pánu Ježíši Kristu. Ty jsi hoden. Ty jsi hoden, Pane. My tě chválíme, my tě vyvyšujeme. My tě děkujeme za Boží slovo a za moc Božího slova. A my voláme Maranata. Pane, přijď. Přijď si pro svoji nevěstu, Pane. Připrav si svoji nevěstu, Pane. Na setkání s tebou. Modlíme se ve tvém svatém jménu, ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Naše přátelé, buďte mocně požehnaní. Věřím, že jste něco přijali z těchto tří lekcí. Věřím, že Duch Svatý k vám mluvil a já se těším na to, že od vás uslyším, přátelé, možná nějaké reakce na toto slovo. Takže buďte mocně požehnaní ještě jednou. Maranata.